Takže zdravím, já vás vítám u mého dalšího videa, dneska to bude 7. pár na hru Mafie 2. Takže vlastně jako jsme skončili tady, kde nás vlastně pustili z vězení, nakonec nám zkrátili trest o 4 roky, že jo. Pokud jste viděli předešlý pár, budu rád, že se na něho kouknete. Pokud jste viděli, tak můžeme jít dál, vlastně skončili jsme tady, že jo. Přišli jsme z vězení a jdem vlastně navštívit Joea. Konečně po 6 letech ho uvidíme, jak vypadá. Jestli se vůbec změnil nebo něco. Tak jsem zvědavej. Jestli vůbec tady ještě bydlí, no. Ale určitě jo. Tak. No. Jo. Yeah. Vito! Co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci budeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. He, tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi se jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli zatímco se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavený, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj novej bejvák. Tak jo, těším se. Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. Ale fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Hele, čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No jasně, jasně. Ty seš jak moje máti. No to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Uvidíš. Můj nový bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. No, káry zatím jsou stejný, jako já mám furt stejnou, no. Je a stejně fajn, rozbitý. Co jsi byl zavřený, dařilo se mi dobře, ale teďka jsi zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápko. Oh. A netej se, protože ti to nepovím. No tak mi, no, už mi to nemáš jak říct, protože jsem mrtvej. Tak jo, lidi, jsem zpátky. Vzal jsem si jiný auto. Je fajn mít tě zase. Takže tak. Co jsi byl zavřený, dařilo se mi dobře, ale teďka jsi zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápko. A netej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, plán. Fajn, tady to je dost blízko. Tady zaparkuj. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Dík, okay. Joey, máš to u mě. Hele, a dneska v noci půjdem do fakt stylový díry, takže si kup pořádný kvádro. Tam tě nepustějí, když budeš vypadat jako uprchlý krestan. Takový místo se mi neubližujte mi! Rozumím. Dobře, tak jo, děkuju, Joe, já jdu. Zbav se policajtu. Joe, pomož mi s něma. Já nebudu platit pokutu. Rozumím. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte tu svíni! Zastřelte tu svíni. Potvrzuju. Fízlama v zádech tam jít nemůžu. Nemůžeš s fízlama v zádech? Tak ale proč nemůžeš jít s fízlama v zádech? A bude konec. Tak jo, fízlama v zádech tam jít nemůžu. A kde jsou ještě fízlové? Tak dobrý. Ale já jsem to musel stříhnout ten začátek, jak jsem měl s Joe, protože jak jsem naboural, tak mě to hodilo úplně od začátku, takže celou tu cutscénu úplně od začátku. Úplně. Tak jsme tady. Určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. Ano. Hezky. Jak vidíte,
bytě je i telefon a neplatí se za něj příplatek. A tady je koupelna, čistá a moderní, se spoustou horké vody. No a co dál? A tady je hlavní ložnice a postel pána domu je pohodlná. Místa pro dva, možná i pro tři. A nevrže, to vždycky považuji za velké plus. Dobře, a je tady rádio. Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu. Kdy odejdete? A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jiným klientem. Prozatím naschledanou. Naschle, mějte se. Převykni se. No já se chci převlít, tady nemůžu se. To asi tu koupit něco. Já jsem se chtěl převlíknout, ale nejde to. Takže vlastně on mi řekl, že jsou si převlíkou, protože půjdem někam. Jsem zdravý kam. Já jsem lidi hledanej do toho. Stojíš mi v cestě. Nějaký pořádný auto potřebuji, nějaký fakt dobrý, úplně luxusní. No, Ale co si tady tohle zase, no, tak snad. Ale jsme tady, tak dobrý, to bylo úplně rychlý. Tak dobrý. Tak, jak by bylo? Tak, jsme tady. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobej matroš. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hey, Eddie, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznávám, Eddie. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Hej, Vito, chceš řídit? Já už měl pár panáků. Tak co, okay. Joe, řekl jsi mu, kam jedeme? Ne, jen víš, že to bude překvapení. Já to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevolzal. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Oyster Bay, ok. Hey, pozor! Tak co, kam jedeme, hoši? Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybělo? Svoboda. Jo, ale kromě toho. No však víš, klást ženský baseball, takový ty věci. Psi ho zývá, he. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Já se dělám najíst. Jeste, jste moc hubenej. Tak děkuju. Já jsem se vám přišel napít, ale okej. Okay. No kde jste? Tak já se tady zbytečně zdržuju, že jo? Hele, nezníš moc nadšeně, víc. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli si zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to pará. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Jedu jen co můžu. Co to kurva děláš? Klid, vím, co dělám. Rozbil jsem mu celý auto. To bude stát oprava hromadu prachu. Jsme tady, ne? Tady je Oyster Bay. Jo, jsme tady. Tak jo, jdeme. Tak jsme tady.
Jo, slyšeli jsme, že Alberto a ten buzerant Luca berou chlapy do rodiny za prachy, ale neměli jsme tušení, že chtějí takový balík. Za tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každý máme svý důvody. No, protože, jo. Víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Ne. Jo, jo. Hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zbysko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož seš jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. No. Ty vole, Frank je fakt klasa. A víš, co je nejlepší? Jeden ze senátorů v radě přišel o všechny při zázení na chodičky. Ne. Do prdele. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Jiný slovo říct neumíš. Jdi do prdele, ty skorvenej buzerant. Omlouvám se, dámy. Budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Ví to. Jo, tak jdem. Hej, vstávej, Joe. Do domu. Dobrou noc, kurvi. Tak jo, tak je úplně na mě. Kde mám sakra káru? Tady je. Nějaká ta hudba je úplně nahlas. To nechci nějaký tady účet. Hudba je úplně nahlas. No. Kurva ví ukradla. Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Ty na ní čumíš, si vožralo. Fakt jo. Hej, kdo by sebral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejméně namrdaný. Jo, hele Joe, příště víc kunt míň chlastu. Jdeme, hoši. Tak co? Ale tak to musím až takhle jít. No, nastoupíme a jedeme konečně. S těma prna tak dlouho. Jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s Mejdlem ve sprše, co? co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co? Fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Franky Potts. Cože? Co, ten debil ti poblil auto? Franky Potts? Ale ne, je v kufru. Oh. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, odkdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru? Hej, sklidni hormon, Vito, klídek, pohoda, něco vymyslíme. A? Co řešíš? Jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře.
Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabána. Jenom ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde je ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pohni sebou, jo? Jo, pohnu. Bože, potřebuju se nadechat vzduchu. Ten smrad mě fakt kurva zabije. Musím jet, no. Tak jdem zakopávat mrtvoly. První den jsem doma a po 6 letech jako první den zakopávat mrtvolu. Nejlepší přivítání doma, takzvaně. Zastav, hned, budu blejt. To já ti radši zastavím, nebo bude mission failed. Tak jdi se vyblejt. Však nic zebleješ. Však nic zebleje. Kurva, odkud se to všechno bere? Tf. A do prdele. Hele, nepamatuju si, že bych žral kalamáry. Tak to je... Z chlastu neudržíš, co? Jako, to je není dobrý. To je ta definitivní edice, je normálně asi nejhorší remaster, co jsem kdy viděl na hru, protože ta je fakt jako chyba za chybou, jo? To prostě nepochopím. Jako tolik chyb už jsem tady našel tady ty hře, jako já to většinou střihnu, když je tady nějaká chyba, jo, a neřeším to, jo. Ale i tady tolik chyb, už asi dvakrát, třikrát si mi to zaseklo, ta hra. Je to prostě hnus. Jako aspoň je výhoda, že to můžete hrát na těch pětkách, na čtyřkách na PlayStationu, jo, ale jako to je super. Jako, to je super, ale jako když to má tolik chyb, kolikrát mi tady hází chybu, že... nějakou chybu a vyhodí mě to úplně z hry, no. Nevím. Není to dobrý. Nevím, jestli to je fakt jako tím, že mám tu pětku, anebo je to fakt tou hrou, ale já si myslím, že to je tou hrou. Prostě ji zremasterovali úplně na hovno. Úplně zbytečný remaster na tady tu hru. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Žádný rozdíly tady nevidím. Potrzuju. Jako jo, je tady trošku taková... Prostě nevím, ani ta grafika mě připadá úplně jakoby předělaná. Mně to přijde všechno po stejný. Spíš ještě horší podle mě. Řekněte nějaký, když tak mi dejte vědět, co si o tom myslíte vy. Jako za mě tady ta definitivní edice, nebo celkově prostě tady ten, je prostě o ničem. Nevadí, my už jsme tady, takže aspoň jsem aspoň něco řekl, ale od té doby jsme přišli. Tak jo, jsme tady. Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý, to je fakt skvělý. Zatraceně nový boty. Pane Bože. Já mám svůj, ta kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí. Ale jen pár dní. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Bože, tam to logo ukládání. Tak dlouho. Hey! What the fuck? Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Jo, oni spadnou. Konečně, Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. No, já... Hej, chlapi! Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, je časí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuji. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou.
Ach, tak jsem zase všechno oddělal já. Tak jo, nastup do jedy auta. A furt je tam to ukládání, jako docela mě to štve lidi. Já to říkám, jenom teď jsem začal mluvit o těch chybách, ale jenom tady je další chyba. A to je to loko ukládání, co se furt tady točí. Už asi tak 5 minut. No to ne zase, ale tak třeba 3 minuty, 4 už jo. Vy si snad děláte prdel. Ach jo. Bože, chudátý, má... no. Oni teď zpívají. Jo, oni zpívají. Nechám jim rádio puštěný, ať zpívají. Hele, pokud máte, nebo plánujete si koupit tady tu verzi, tak nekupujte radši nic. Prostě kašlete na to. Prostě nevyplatí se to. Tak jsem to, tak jsme tady. Tak jo, promiň, jsme tady. Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky. Máš to u mě. Eddieho, auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jsi dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Jsou 3 ráno, zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak, zavolám si dost, Eddie. Půjdeš do postele. Jsi, ne všechny. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. OK, tak mi zavolej zítra. Kapitola 8. Divočáci. Updown 11. dubna 2051. Ach jo. Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj. Marty, přestaň řvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů. Pane bože. Chudák. OK lidi, já to tady ukončím, protože máme novou kapitolu Divočáci, takže tady budeme pokračovat. Musím opravit tady to logo ukládání, protože mě fakt sere docela, fakt jakože hodně, už mě to fakt jako... Už se tady točí normálně za 10 minut, takže na to, takže to musím opravit. Takže pokud se kdykoliv bylo, budu za like, popřípadně odběr. Vy se zatím mějte, užijte si zbytek pěkného dne a zatím čau.